Rozlupotý DSMša, tady je Endrelon a já vás vítám u dalšího videa, kde se podíváme na to, jak vlastně vzniknul jazyk Endrelni, což je sakrální jazyk ke komunikaci s anděli hvězdného Avalonu. A možná by bylo dobré zmínit, že v té posloupnosti časové dříve, než byly vůbec Endrelon, byly karty Anděle hvězdného Avalonu. Dříve, než byly karty Anděle hvězdného Avalonu, byl roční online seminář Rox Anděli 2, ve kterém jsem vlastně postupně seznamoval účastníky tohoto kurzu s jednotlivými anděly a s jejich kvalitami. A spolu s tím vlastně přišly symboly, které zastupovaly jednotlivé anděly, ale také vlastně, řekněme, magické formule, které byly a stále jsou základem jazyku Endrelni. První z nich je magická formule, která sloužila ke svolávání všech sil hvězdného Avalonu, ať už to znamenalo samotné anděle nebo pozůstatky dračích energií, nebo mýtus Avalonu. A to bylo Vo Sakát Maih, Avalon Sha, kde slovo Vo představuje já, Sakát. Je sloveso svolávat, svolávám Vo Sakát, já svolávám Maih, všechny. A Avalon je vlastně právě to vše zahrnující, o čem jsem hovořil, a Sha, zvuk vesmírného Avalonu, ekvivalent momentu tady a teď. Tedy Vo Sakát Maih, Avalon Sha, byla první magická formule a druhá byla Ou Beza Jáde, se kterou jsme se vlastně v tom ročním online semináři loučili, a byl to zase vše zahrnující jakoby název pro všech, kolik jich je. To je teď asi jedno, myslím, že 59 andělů hvězdného Avalonu. S tím, že je to vlastně takový jako kdyby ekvivalent slova Šemhamforáš, což je souhrný název pro biblické anděly. Obezajáde je vlastně děkuji všem andělům hvězdného Avalonu, kde O je zkrátka pro Okat Maih, děkuji všem. Beza je vlastně takový pěkný slovo, protože představuje sebranku nebo zhluk nebo skrumáš. A jáde je zkrátka pro, a to je asi důležité, Yuan Nach a Vair Daes Eham, tedy všechny anděle hvězdného Avalonu bez výjimky do jednoho. A tyto dvě magické formule dali vlastně základ, ten jazykový základ celému tomu sakrálnímu jazyku Endrelni. Protože právě v těchto dvou magických formulích se stanovily, nebo stanovila jakási pravidla pro tvorbu toho jazyka. Ta jazyková. Dalo se z toho spoustu věcí odvodit. Kdybych to býval tenkrát tušil, ale já jsem to netušil. Proto jsem i v tom úvodním videu říkal, že to vnímám všechno jako takovou šťastnou náhodu. Že se to vlastně jakoby tvořilo samo, že to nebylo dopředu vymyšlené, že je to vlastně nějaký vývoj, je to nějaký proces, je to něco, co mě osobně hodně, řekněme, obohacuje. Takže tady je začátek jazyka Endrelni. No a v dalším videu se už spolu podíváme na to, aspoň doufám, a jak vyslovovat Endrelni. Protože Endrelni je jazyk, který je, řekněme, k hovoru, nemá své vlastní písmo, takže k zápisu se používá latinka. Tady bude hodně důležité tedy hlavně pochytit, jako jakým způsobem vyslovovat jednotlivá slova. A to si projdeme příště. Tak jo, tak se budu těšit. Vrocem po týdne, sám šát.